Velká inská pevnost Ollantaytambo byla strategicky vybudována nad spojnicí dvou údolí. Ale již v době před Inky tady bylo významné obřadní centrum. Na svahu protějšího kopce se dochovaly části původních inských staveb. Pod strážní věží je do úbočí kopce vytesána silueta lidského obličeje. V horní části pevnosti vedou monumentální stupně teras. Obrovské bloky kamene byly opracovány s obdivuhodnou přesností. Žádný kamenný blok neměl velikost a tvar jako bloky ostatní, proto sesazování zdí muselo být neuvěřitelně náročné. Stavitelé těžili kámen pro tuto stavbu na protější straně údolí a 60-tunové kamenné bloky dopravovali 500 metrů z kopce do údolí, museli překročit řeku a touto cestou pak vystoupali 150 metrů nahoru. V posvátném údolí se nacházejí další zbytky staveb jako němí svědkové dávné slávy inské a předinské civilizace. Také v Činčeru se konají pravidelné trhy v sousedství jezuitského kostela. Ten byl zbudován na základech zbořené inské svatyně. Do kostela chodí společně křesťané i vyznavači původního indiánského náboženství a každý se zde po svém modlí ke svým bohům, a to bez ohledu na to, co kněz říká nebo jak je oblečen. Machu Picchu je ukryto v odlehlé části horského pralesa a dostat se tam je možné čtyřdenním pochodem po slavné inské stezce nebo speciálním vlakem. Železnice vede úzkým malebným údolím, kde soupeří o prostor s divokou řekou. Na inské stezce je též mnoho zajímavých míst, například tento Inca Bridge, vytesaný do skalní stěny. Příchod k Machu Picchu je opravdu impozantní a bere dech, když se tento areál vynoří z pralesa.
areál se dělí na dva sektory, sektor zemědělský s terasami a městský sektor ze čtvrtí řemeslníků a čtvrtí palácu. Tam se nachází hlavní proslulé památky, například sluneční věž, obydlí hodnostářů a nejdůležitější svatyně slunce s proslulým slunečním kamenem. O Machu Picchu bylo již mnoho napsáno, proto naši prohlídku nebudeme rušit komentářem. Pohledem na Machu Picchu skončíme naši návštěvu Peru.